Takže čau, vítám vás u novýho videa, dneska tu máme video s křečkem a ukážu vám, že je to druh. Jaký je to druh křečka, potom pamlsky, co jim dávám, krmení a to potom možná ukončím na začátku. Tak já ho odložím a půjdem na to. Odložím do toho. Začneme tím nejsvrchnějším. Mám to v takovejhle těch terínkách. Určitě se do toho, jsou to peletky. Domácí a vypadá to takhle. Že to udělám menší. Se to dávám křečkovi i králíkům, ale to nevadí. Vím, co tam v tom je, nemusím kupovat. Potom. Další vám ukážu v tom. To krásně voní, tady to provonilo. Sušenky ve tvaru srdíček. Takhle. Potom ještě takhle. S pamaskem tady nahoře. Tak. Potom tady vezmeme si tento velkou, těžkou hodně. To jsou ovesné ločky. Pokud jste viděli moje video Kuchtíme pro králíky, tak jste mohli vidět, že jsem ovesné vločky tam do toho přidával. Ono jim to nic neuškodí, protože tady to jim dávám taky okrmení. Já si tady nechám jednu, nebo to ukážu rovnou. Chceš? Nechceš teďko, veď? Jasně. Jeden ten křiček, který úplně žere, to mu vždycky tam panu. Za chvilku to má prázdný. Potom granulky. Říkáte, blázen, má velký granule pro ně, to je pro králíka, ne? Ne, není. Jsou to pro křečky, ale pro ty velký, pro ty medvědí křečky. To jsou fakt takovýhle ty. A to džungarojak je fakt malinký. A musím jim to vždycky rozlámat nebo rozdrtit. Potom, skladu to tady za sebe, jestli to vidíte. No, teď ještě to není tak velký, takže vám to jako ukážu. Tolik jich už mám. A ještě pamlsky. Mám také nadepsen. Bych věděl, co to je, abych nešmát někam. Potom, tady ta markvička. Vojtěžka. Že mám rozlámanou, protože jim hodně chutná. Potom banán. A potom takovýhle kolečka, ty určitě znáte. Moji králíci i křečkové mají hodně rádi. Potom takovýhle krmení. Tak je tam obsah. Ty srdíčka, ty sušenky, potom peletky, pamlsky, vločky, granulky jsou rozemletý v těch paletkách. A prostě jim to chutná vždycky, když jim to také nemíchám. Takže mu dám vždycky do městičky jednu tuhletu a vždycky musím počkat, až se v kleci nají oba dva. A aby se o to neporvali. Teď už to můžete asi vidět. Je to takhle velký. Ale já to mám vyskladen po zemi, takže to dobrý. Tak, potom tady mi žere takový řetěz, ale ten vám ukazovat nebudu, ten je nějaký uschlý. To je to takový sušený, takový řetízek. Bukurka tam je, mrkev, všechny dobroty. A potom taková to směska. A teď už to házím tady na zemi. A obsahuje to ječmen, pšenici, ty slunečnici, nějaký ty pamlsky a kukuřici. Oves taky je tam a samé jako dobroty, co jim chutnají. A tohle bude asi pro dnešní video všechno. Jestli vám video líbilo, zanechte určitě like. Pokud se vám líbí můj kanál, zanechte určitě odběr. A pokud se vám tohleto video líbilo, dáme takovou hranici 10 odběratelů.
a teda 15 lajků a pokud splníte tuto hranici, bude další a to budou hračky pro králíky. Takže čau!